Milí diváci, vítejte u nejvýznamnějších konstelacích pro listopad 2022. Vítám Ryšu Stříbrnýho. Ahoj. Ahoj, to. Rád jsem zase přišel. Eh, dneska nám to nějak to... tuhne úsměv na tváři. Asi ty listopadové konstelace nejsou úplně tak veselé. Ale to víš, to. Ale vždycky <laughs> se na to dívat z různého úhlu pohledu. Ano. Začnu tím veselějším. Jo, rozhodně. co tam je dominantní většinou v listopadu. To je znamení štíra. A tentokrát bude postupovat už od 1. listopadu ekliptikou slunce s Merkurem a s Venuši ve štíru. A kromě toho, že štír občas bývá pomstivý a jedovatý, tak čemu přeje? Ezoterickým bádáním, no. meditacím, rozjímáním, schopnost jít po věcí do hloubky, vyrvat v přírodě, lidským duším jejich tajemství, přeje hlubiné psychologii, regresním ano. terapiím, ale i sexu samozřejmě. <laughs> Že štír, ten má v popisu práce jít do toho a množit se jo, a nejenom prostě nějakým způsobem druhému škodit, jak to dělají ti nevyzrálí štíři. A ti vyzrálí šíři, ti se už namnoží, jo? <laughs> <laughs> ne, ti, ti se budou zažívat, protože teď škaro prostě vidí všude zimu Jo, ale ten štír, to je sice voda, ale taková horká, my říkáme, taková horká voda, tam je ta temná síla z příměsí ohně, ta voda, taková pára, která se dokáže natlakovat a když na to přijde, tak vybuchne jako přeřáta sopka nebo papiňák. <laughs> Takže nebudeme to vidět tak černě. To je jasné, že můžou přijít temnější chvilky. I na ty dojde, pro ty z vás, kteří mají nači nějaké horory, tak určitě něco vymyslíme. No. Ale můžeme to brát opravdu z toho úhlu pohledu, že všechno zle k něčemu dobré, když tu bude zima, no tak se lidé budou víc k sobě tolit. Když nám zasnou světlo, no, tak si zapálí nějaký ojínek a okolo ohně si budou vyprávět nějaké hrdinské ságy. No. To, tohle by mohlo vést k blížení. Víš, já, i když pak samozřejmě mluvit, budu mluvit vážně o těch koncelacích, tak vždycky vidím, když už, když už se mi zdá, že s tím lidstvem to vypadá zle, tak vidím, že když na lidi, nějakou skupinu lidí, jednotlivce, začne působit nějaký tlak, zima, hlad, strach, z bídy, nebo nedostatku toho či onoho, tak ti silní se zmátoří. Samozřejmě slabí se zroutí a zamšknou, ale ty silné to nakopne a něco vymyslí, něco ano, vylepší, rozumíš? Jo? Vem si třeba z, ne, židovský národ, jo? jich je pár, ale tím, že ti hloupí okolní sousedí na ně pořád tlačí, tak z nich udělají diamant, jo? prostě tím tlakem obrovským, že jeden žid vydá za několik těch sousedů, protože v neustálém stresu No a pořád musí být ve střehu, tak a navíc, když jsou perzekovaní, tak se tam rodí chytřejší a silnější v průměru. Jo. Takže daleko lepší je, než prostě na někoho, na něco tlačit. Jo. Je lepší se domluvit, dát tomu druhému prostoru, řekne, jak on to vidí, jak to myslí, zamyslet se nad tím, hledat no. nějaké kompromisy. Mm -hmm. jo. A me, u žádného znamení nejsou tak extrémní rozdíly, tak, tak opravdu mimořádné, jakou u štíra. Teď to víš u lidí. Já jsem poznal několik štírů, kteří jsou extrémně vyspělí, duchovně ano. vyspělí, hezcí, silní, charismatičtí lidé, dobromyslní, dobrodějové, opravdu, kteří by vypustili poslední kapku krve, aby někomu pomohli, nebo vyrvali v přírodě její tajemství, jako to udělala marie Curie Sklodovská, silná štířice. ta se nechala ozářit, hlavně, aby vervala přírodě její tajemství radioaktivity. Jo, čili to jsou štíři opravdu badatelé, vědci, výzkumníci, mm -hmm. ezoterici špičkoví, takový mm -hmm. mágové z No ale pak jsou samozřejmě štíři nižší, ti jsou většinou nasádlení asi v nějakých tajných službách, až peklojí, jak jedovaté výroky vyhodit prostě do médií, aby dosáhly nějakého efektu podle zadavatele, jak mají změnit rovnováhu sil ve společnosti a podobně. Že musíme se, přátelé, na to připravit. Slunce, Merkur, Venuše, Štírem bude postupovat, jo, ale bude se blížit do kvadratury na Saturna ve Vodnáři a do opozice na Urana ve znamení Bíka. Čili ještě ten začátek toho listopadu může být ve znamení, že tu lidé budou relativně v míru snažit se o nějaké kompromisy, ale postupně bude přituhovat. Proč? Jak jsem říkal, dostane se do napětí štír s bíkem a vodnářem, čili vzato politicko-ekonomicky, uran to politicko -ekonomicky, znamení ekonomie a náhlých změn, kryptoměny, různé firmy. Čili když nebude do té doby, opakuji, je to natáčeno 8. září, když se nevyřeší ten problém s ropou, plynem, drahými energiemi, tak budou krachovat různé firmy a podniky. Protože to štír, ten buď prosperuje, buď miluje a nebo pak nenávidí, anebo se čím sekne. No, už všechno nebo nic, no. už toho má plné zuby. Poslední kapka jeho trpělivosti přeteče, tak do toho řízne a jde pryč úplně. Jo? Čili já si myslím, že pokud se ta drahá energie nevyřeší, v tom listopadu může dojít k kuželkovitému efektu, že se budou padat prostě ty firmy jako kuželky. Tou drahotou. Sníženou schopností lidí kupovat, jo, prostě lidi budou šetřit, firmy mohou kolabovat. Prostě k tomu to může zpět, to napětí, které se postupně bude akumulovat. A dokonce nevylučuju, když už by mohlo dojít k nějakým dohodám o ropě, ropných derivátech, o plynu. Takže někteří, kterým se to nebude hodit do krámu, mohou to sabotovat, než kvůli fyzicky destruovat ty rozvody tepla, energií a podobně, aby se to nedostalo tam, kam by se to mělo dostat. To je krajní věc. A potom další, to už jsme mluvili tady v září, že Neptun souvisí s ropou, ropnými deriváty, plynem, vodou, ale i viry. A když se retrográdní Mars blíží do kvadrátu s Neptunem, to riziko, že vypukne nějaká nová vlna epidemie covidu či jiných chorob, je to v blížencích, čili blíženci jsou průrušky plíce, respirační choroby, čili zvýšená množství opravdu nějakých chorob plic, což už teď bych doporučil nemocnicím, ať si dělají zásoby kyslíku pro těžší případy, jo, ať mají dostatek léku, na, pro tyhle věci. Ale také může dojít k tomu, že dopravu a svět pozlobí vodní živel v různých skupenstvích, buď může dojít prudkým dešťům a lokálním záplavám, a nebo naopak to náhle zmrzne a může dojít náledí. To je ten Mars kvadrát Neptun. To horké Mars s tím studeným Neptunem v rybách. Čili to bude náročné. A co potom štír s vodnářem, když se pošťouchnou? S tím uranem. Čili zase další vlna výprodejí různých akcí, kryptoměn, burzovní indexy budou v dle mého úsudku hodně, hodně rozkolísané. Takže se dívám na ty mundální konstelace, tak opravdu k tomu rozkolísání může dojít zejména prvních 12 dnech, zejména mezi čtvrtým a 12. listopadem 2022. A celou dobu ten Mars se bude pomaličku, pomaličku plíživě blížit, protože retrográdně byl v zastávce do kvadrátu s Neptunem. Přesné to bude 19. listopadu, ale on samozřejmě nepůsobí jenom v době, kdy to je přesné, ale kdy se to jí blíží. Jo, čili tohle je opravdu Náročné. Nicméně, ne. potom, v té třetí dekádě listopadu, už přece jenom zase se bude hrát víc otevřeným hledím. Slunce přejde do znamení střelce, no a už by se pak mělo měnit klíma. 21. listopadu, Slunce, Trigon, Jupiter, Merkur, Konjunkce, Venuše ve střelci, Slunce 22. v 9.20 přejde do střelce. Čili potom už to bude přece jenom troš, drobátko lepší. Jo, takže rozhodně se dá říci, že není to tak, že by nás čekaly nějaké pohromy nutně. Ale ten tlak se bude pomaličku, pomaličku zesilovat. A vyloučit nelze, pokud to do té doby vláda nevyřeší, a opravdu energie nebude lůsostní boží, jako je tomu bohužel teď, tak... Obrovské demonstrace. Můžou přijít velké demonstrace. Mm -hmm. Ty už to tušíš jako intuitivní žena. Ty už to tušíš, že může dojít. To by museli lidi být blbí, aby si nechali všechno líbit. Je to tak? Musí do ulic a musí <sík> vyjádřit, co se jim líbí, co ne. Kuriozní schodu okolností, když už o tom mluvíme, nechci vás zbytečně dráždit, milí diváci, to poulibe televize, ale dnes jsem vyzvedl ze schránky složenku na zálohu na plyn za 12 600 měsíčně. Takže to člověka opravdu nepotěší. No, ale na druhou stranu... Se nedokáže představit, že nás dvěma dětmi no samoživitelka, jak zaplatí 12 000. No, já jako ubohý okultista, bledý starý stát, diváci, zachováte přízeň, objednáte si u mě nějaké horoskopy, aby vám někdy neumrzl v zimě, když teď budu žetovat Ne, ale to je rozhodně tak špatně, na no tom nejsem. Ale je to černý humor. No. Člověk no. to nepotěší, ale vraťme se k něčemu jinému. Takže já bych tu viděl, že olej do ohně astrologického přileje úplné zatmění Luny, které pro astronomy na neštěstí, pro astrology na štěstí nebude u nás viditelné. Protože dojde k němu v úterý 8. listopadu 2022, střed bude 12 hodin, 2 minuty středoevropského času. Počítal jsem to na Prahu, ale je vidět, Čtvrtý dům opozice, desátý dům vláda, že to je opravdu, jak vidíš ten poličný kosmický je... kříž. Opravdu náročný. To je astrologický moment. fičák. To to je to je. Teda. Čili minimálně pod některými ministry či celou vládou se bude houpat následující měsíci domovou židle. No, no. No, prostě to, to nevypadá nevěstí nic dobrého. Vidíš, dal ten Mars kvadrat, Jupiter, Neptun na konci ryb. Prostě to není míru milovná konstelace. Nicméně Neptun i Jupiter jsou v rybách, kde jsou domicilní, ve finančním domě. V Trigonu na Slunce s Venuší a Merkurem v kulminuci. Čili teoretické to je, že po těch tlacích a nepokojích opravdu ta vláda přikročí k rozumným krokům přijme zákony ku prospěchu většiny obyvatelstva. Čili to řešení tu je? Jo. Ano. Určitě to není astrologicky beznadějná šachová partie. Myslím si, že to řešení má, ale chce to dobrou vůli. Tady je samozřejmé, že ten politický kapitál, který investoval premiér a šéfové vlád v okolních zemí, do obhajoby Ukrajiny proti Rusku, teď nějak měnit tu retoriku, že asi by měli strach ze ztraty tváře. Ale budou, bude to na nich. Buď ustoupí, anebo budou čím dál tím víc stlačení organizovanými projevy nespokojenosti obyvatelů. A chce reakce. A to není, rozumíš, že až by to, tohle je pro Českou republiku, ale když si tam dosadím hlavní města a okolních zemí, to je plus minus kousek. No jistě. Jo, to platí prakticky po celou Evropu, tenhle horoskop. Tak to může být obrovské hnutí. To může no, být obrovské celoevropské. Protesty. To může být celoevropské Aha. hnutí. Kde se tu změní? Já sám prostě vůbec nejsem proti nějakému green dealu, ale jak říkají klasici, nebudu říkat, že to je z mé hlavy, to má být nějaký opravdu dohoda, ne zelená, ale moudrá, rozumná. My se nesmírně líbí idea a hnutí trvalé udržitelného rozvoje. No. Ale to, to, jak se říká, ďábel, se skrývá v detailu. V tom trvalé udržitelný to zní hezky, ale musí se to nějak nadefinovat. A nadefinovat by to neměli jenom a lidé, jako je Greta a pár zelených fanatiků, hmm. ale měla by se sejít nějaké grémium, jo, kdyby byli zelení, ekonomové, plenáři, specialisté přes ropu a ropné deriváty jo, a specialisté na změnu klimatu a podobně, aby se to skutečně vyvážilo. Celý vtip je v tom, že se má hledat rozumná střední cesta. Ani. Už Boha pravil, že nejlepší je střední cesta, cesta bez extrému. Proč? Protože ten, to základní pravidlo, co nám tu nastavil náš Bůh, který kouká z našich očí, až by je to. My všichni jsme něco jako kapky vody, zálivě oddělené od oceánu Božího ducha. Čili ten Bůh, ten náš Tvořitel, náš Otec, který nás má všechny rád, ten nám tu dal zákon rovnováhy co tu vkládáme, to se k nám navrací. Takže lepší je to vyvažovat, hledat ten střed, který by uspokojil větší část prostě těch obyvatel téhle planety, než sát po nějakých extrémech, zvlášť, když jsou podložené neúplně objektivními odhady té budoucnosti na téhle planetě. Rozhodně. A pak je tady ještě jeden aspekt, který nás teď momentálně přesvědčil o možnosti, že může se dít cokoliv, co neočekáváme. A úplně nám rozmete naše představy o tom, jak bychom chtěli žít zeleně v takzvaně. Rozumíš? Je ne? to tak. Máš naprostou pravdu. Já osobně říkám, částečně tahle země je domov našich duší v tělech. A není to náš domov jakoby úplný. Ten pravý domov je duchovní domov. Mm -hmm. Ale když už to přirovnám, tuhle země kouli, Takové polétavé vesmírné škole, která vůči středu galaxie třeba zletí obrovskou rychlostí tím širošírým vesmírem, no tak jsme ji vyfasovali, tu budovu školy, která je krásná, když to srovnáme s těmi okolními jenom planetami, které známe tady okolo. Je to nádherná budova, krásná, je... nádherná zákoutí. a mohla by být ještě čestší, mm -hmm. kdybychom se tu všichni rozumně dohodli. Mm -hmm. Udělali ne Green Deal. Ale opravdu rozumnou dohodu s jedním duchovním vůdcem, prostě jednou vládou, která je moudrá. A všechny ty zdroje bychom sesumírovali, udržovali konstantní počet lidí, který tu zemi nebudou ničit, a všichni by měli zaručené nějaké právo na standardní ekonomické zážitosti ve svém životě. Potom by se tu mohlo žít lépe. Čili my máme tu zemí udržovat krásnou, čistou vchodu a ne za tu cenu, aby tu miliony lidí se zbídančili a hladověli a mrzli. A to se máme ještě stále velmi dobře. To vůbec nemluvíme no. o Africe, kde hrozí další hladomor, že jo? No, no, nebo Šokovalo mě má oblíbená sílanka. Tam jsem udělal před pár lety výsadek ano. Soukromě, jsem tam byl s ženou, prostě najeli jsme tuk-tuk a jeli tou Sri Lankou sem a tam a mír, pohoda, klídek, tabáček. Hmm. Jo, odešli ti tegři osvobození toho Ilámu. Jo, a byl tam mír, nádhera a prázdgo po pár letech touhle šílenou politikou. Prostě je to zbídačová země. Nepokoje, vláda svržena a lidé prostě jsou v velkém srabu tam. Takový rajský ostrov. Jo. Jo, a to může přijít kdekoliv na těch slabších místech. Jako jednotlivci jsou sociálně slabší a dopadnou ty děje na ně víc, tak Nohužel. jsou i slabé státy, mm -hmm. které tak tak přežívají. Je to tak. Jo, takže ti politici opravdu by se měli zamyslet na, na těmi dopady. Střílejí se do vlastní rohy. Máš pro nás něco pozitivního? Určitě, pojďme dál. Aby, aby diváci nebyli vyděšení, že čeká Jasně. na ně tak, tak, náročný a těžký měsíc. Takže přátelé, ti z vás, kteří chtějí se ocitnout aspoň jednou nohou v nerváně, meditovat, rozjímat, tak mám tu dobrou zprávu, že mezi 12. a 16. listopadem, jsou extrémně harmonické konstelace týkající se Neptuna. Slunce s Merkurem ve štíru budou v trigonu na Neptuna v rybách a zároveň bude Venuše s Merkurem ve znamení střelce v trigonu na Jupitera, který je tady na počátku Berana nebo na konci ryb. Čili Tohle je velmi příjemná koncelace, kdybyste měli před sebou nějaká důležitá jednání, setkání, tak určitě toho využijte. Jo, těhle dní a meditace, rozjímání, zavřít se do tmy, zpytovat svědomí, jo, dělat duchovní experimenty, to je ideální čas, abych to tak řekl. A potom vám můžu doporučit, abych tu měl pozitivní zprávy, a jsem dokonce vypočítal, tady to doufeme někde tady to mám, dokonce jsem vypočítal okamžiky vždycky v těch dnech, hlavně pro začátek, střed a konec listopadu, kdy je vhodný čas pro důležitá setkání, jednání, říct si šéfovi o zvýšení platu, ale pak to nereklamujte, a vám to nezaručuju, že když v tomhle čase řeknete šéfe, dej mi víc, že vám okamžitě přidá, ale prostě zvýší se předpoklad. Proč? Protože jsem vám vypočítal, vážení diváci, televize cesty k sobě, okamžiky, kdy Venuše s Jupiterem vychází či kulminují. To zabaví vždycky minimálně čtvrt hodinu, půl hodinu něčím pozitivním, kdy lidé by mohli být milejší k sobě, kompromisy se budou nalézat snáze. Takže, Berte to, že jsem vám to předpočítal. Takže pro začátek listopadu, plus minus nějaké minuty, okolo sedmé hodiny raní, je Venuše ve štíru na ascendentu, čili příjemné posnídat, pobavit se o nějakých duchovních ezoterických otázkách a stejně tak v 11.50 poobědvat jo, nebo pobavit se s blízkými lidmi u oběda. Neměla by být nuda, že když Venuše vychází nebo kulminuje, zvyšuje předpoklad, protože ti lidé se nebudou hádat, mm -hmm. že naleznou kompromisy. Na Jupiter ten v, v 15 hodin 20 minut vychází jo, na začátku listopadu. Takže plus minus mezi 15 a 15.30 je Jupiter na obzoru, takže je v rybách, na konci ryb. Takže v každém případě, by lidé měli být k sobě milí, kultivovaní, citliví. Čili když vám je zle a svěříte se někomu v tomhle čase, tak by měl být ochotný vám pomoct. No, v, polo v, polovině listopadu se to mírně změní. Venuše bude vycházet v 7.50, kulminovat 12.10, Jupiter 14.20 vycházet. No a koncem listopadu Venuše v 8.30 bude vycházet, 12.30 kulminovat, a Jupiter bude v 13:20 vycházet. Čili tohle zkuste, přátelé využít mm -hmm. no, to jsou nejlepší okamžiky těch jednotlivých dnů. Je dobrý o tom slyšet. Tak. <laughs> že listopad přinese i něco moc příjemného a, a přesně tak, ale a hlav... harmonického. Přesně tak. Ale hlavně si uvědomte, že my vypadáme, že jsme všichni stejní ale každý máme jinou karmu. My jsme byli úplně stejní, úplně jenom na začátku, když jsme se oddělili od našeho stvořitele. Hmm. A teď už stejní nejsme. Někdo hmm. má lepší karmu, někdo horší, někdo už je pokročilejší, moudřejší, někdo se teprve obrací k lepšímu a někdo je zavělý a potřebuje tvrdší, bolestivější lekce. Ten systém okolo nás je živý. Takže nemějte všichni strach. Nejlepším lékem proti nějakým konstelacím a astrologům je opravdu mít čisté svědomí a chovat se slušně. Ano. No. A tím bych to ráda uzavřela. Těšíme se na listopad. Nepřinese jenom problémy a starosti, ale i moc hezké věci. Udělíme z toho to nejlepší. Přesně tak. Takže mějte se hezky, mějte se krásně a v prosinci naslyšenou. Tak díky za pozvání. Jo. Uvidíme se v prosinci. Ano. Naslednou. Děkujeme.